Čau, vítejte u dalšího videa, dneska je tu pár 5 z té série Road to Platina or Diamond. Yes. Jo, Dneska je takový hlavní cíl, možná Gold 3, když se bude hodně dařit, ale spíš nás. no, prostě nespadnout je takový hlavní cíl. Protože cíl je posunout se Prostě ten v nejvíc minulých dál. videích jsme nebo já jsem spadnul Warren. Takže je to takový to. My tady dali jednu hru na rozehřívačku, mi se to strašně nakolo, takže jsme prohráli. Nebo jakoby nechtěli jsme chtěli natáčet, ale ty prostě lagy byly proti, OK, týpek nehraje. A zase je tady v akci Harry Maguire. Nic máš proti mě, kámo. Že si málem dal další. Kámo, když jsem to savenul. Tak jsem se končil. Tak takhle to savenu. Tak já jsem jenom v bráně, ale musím dát aspoň gól, jako je. Já to začnu hardit. Jen, taktika. Tak teď jsme úplně zmátli, kámo. Ty jsi dobrý onana, kámo. On save mi to dal. Ale začni něco chytat v té bráně, nebo jak to je? To je fakt easy. Kam tak se pořád ke mně. To je strašný. To nebudem dneska asi. Já nevím. Můžeme se na tom videu vidět ty lagy, ale jako... Pojď. Dobře, ona. Co myslíš? Nemůžu nic, on to prostě narve pode mě. Jak forfeit, kámo? Máme minutu. Právě. Vzdávají strašně jeden, ne? Tak ale ty góla teďka jako. Děkuju. Vůbec žádný byl forfeit, kámo. A dost. To byl fail, no sorry, tohle. Pojď tam, kámo. Nejsou dobrý, kámo. Jsme prohráli, to se neprovedlo, zkus si vypnout a zapnout Wi-Fi. Jo, tak dáme tady nějaký střech. Týpek zabil. Jak to nervá? Týpek to zabil s tvrdým i. To nervá. Pojď a prostě něco dobrýho. Ničemu, kámo. Da chytá nerva. Dano, chytáš nerva? Dano, chytá nerva! Ne. Tak jo. No, yes, jsme zpátky. A jdem rovnou do další hry. Máme teda win streak, co tady tímto video 0. Nevyhrál jsme ani jednu hru a jakoby jsme prohráli. Nemám přípravu do té hry. Možná, no to je jedno. Musíme začít něco hrát, brácho. Musíš začít. A mě to laguje strašně, nevím, jestli teďka jsem nějak zkoušel jsem restartovat. A možná si zkus snížit grafiky. Třeba mě tak napadlo. Ale tak jako pak nebude tak kvalitní to video, že jo? Nebo? No, tak si střih, že to nebude ten médium. Koukejte mě, já hraju ten médium a není vypadá dost. Dobře. Pojď. Sorry. Ještě? No. Tak já byla asi dobrá. Pojď. Už docela jede. pěkně pojďme. Takhle. Jo.
Musíš. Hezky. Hezky. Yes. No, jo, dobrý, jedem. Takže už zase zpátky naše hra. Pochválím si střelu. Jakoby nemáš vůbec zač. Mě. Musíš? Já jdu tam asi. Sorry, já jsem nechtěl tam powershot, ale zároveň se to. Nice. To byl docela lucky goal, ale počítá se to, zase si pochválím střelu. A jedeme. Nemáš zač. Skoruj. Dobrý, tak GG. Což je donutit forfeitu. Máš, ježiši, nemáš se. Takové nerozdíl forfeitu. Ano. Tomáš jim dal 2 resety za sebou, toho vzorku. Kam to myšlíte? 4 góly, jako nevím, jestli mám akorát 1 góla za 14 sekund a 4krát dokonce teda. A už nás takhle tlačíme. No, to kluci jako máte góla za sekundu. No tak góla. Máte... Ne, kam, co si dělat, no 5 vteřin a dát 3 góly. Držím. No. Já jsem ho vykoupal. Však proč to vše bude jedno, kam se to 2 minuty? No právě, no právě. A než to ještě spadne, no to vidíš, dáme góla. Si dal gól. Ok, teďka forfeitnu, aby se to ukazovalo jako winner by forfeit. Bude takové. Ok, No jaký nám no. No dobrý, už máme vrátit tam, že jsme mohli na začátku videa. Pojď, já nemůžu další hru. Takže dobrý. Video zatím 1-1. No, jako příprava na video, no dobře, příprava no, 2-1. To se nepočítá. Ok. Je to 1-1 video. Co bude veřejný, to bude... Veřejně je to zatím 1-1. Možná jsem mohl dělat takovou roli, že dokud neprohrám, tak neukončíme video. To bychom se skočil rychle. To by bylo tak dvouminutový video. Hora. Mega nahoru. Ty jsi neříkal nahoru. Jsem ti to říkal, no. Dobrá, sorry bro. Pojď, tak já budu říkat nahoru radši. Výborně. Ale dobře. Nice shot, samozřejmě. No počkej, sorry. No, já jsem... No to je moje, já jsem prostě tam spát. Budeme... Musíš, prosím. To nebylo naše. Kamo, já ti dám GG, tak to ne. Jedna bráchu. Oni jsou určitě vyklepaný jako drogy. Tak se bojí, víš, že oni chtějí, že ok, tak jsem se učil. Naštěstí, jenom vyslal úplně random otázku. Dělá, jo, neví. No to sej. Ano, výborně. To prči! Ale jak se to máš dostat z tohohle? Jeden, to je striker. Tak, co nice shot minulý? Tak, co to zaslouží ten více?
Tak co, rozsejujou, nebo ne? Onána. Hej. Prosím. Jest, to už nemají šanci Ne. savenout. Kam? Jedem. Mám vyndal ještě. Dobře. Tak jsem tam. Jsi na zem. Nebo? Aj. Okay, pojď. No. No, čekám, už se slyší. Let's go! MVP jsem spokojený. A jsme 2-1 na video, a jako by 2-2. Kámo, to se mě nikdo neptal. Ježiš, tak tohle potřebuji, to se mi mega hodí k boostu, kámo. Co to je? Goal explosion. To je to v tom pásu? Jo, ale jakože musí ti to padnout. Máš to jako bez boxu. Jo. Ten mraček je hezký, ten si to líbí. Pojď. Výborně. Rádi. Vamos. Nebo já rozumím i slovensky, i po slovenská. Nevím, jak se mluví slovensky, Já bych ale... začít mluvit italsky, když jsme koukali na naše sledující. Nebo jako na naše diváky. Čau! Velače. Tak jsme kometli, ale to jsou věci. Já neskouším, já to dávám. Tak to je random, týpek se otočí a jde. Ale to se random. Musíš, pěkně. Jsme zmátli úplně, úplně nevím. Ale vážně, vždycky sejvnu, kámo, on se odrazí od ní, kámo. Ne. Prosím. Let's go! Musím. Mata se. Ej. A pojď teďka, když tam to zavisl tam sám. Pojď teďka, je tvoje šance. Tak já vždycky nemyslím. Fuj! Save. Prosím, jít pryč. Bacha, ještě ne. No, musím. Ne. Co jsem? Pěkně. Dva. Ne. Jo. Ne.
se bude Dobrý. Bacha, bacha, bacha. Au. Pěkně. Ještě. Ještě tam tlač. Je, jsme celou taková pěknat lepší. Já tam si kam si jedna bronz, to jsi frajer teda, kámo. Vážně, fakt. Tam má pín season 1 bronz. Nevadí, já dám další hru. 3-2 není špatný, teda. Je to špatný, prohráli 2-2, jsme. 2-2. No jako je to špatný, ale jakože bilance není špatná. Je, nikam jsme se neposunuli. To je jasný. Posunuli jsme se o jeden dolů jenom. Ale ten gol, tam už jsou dobrý týpci docela. Ale kámo, jsme byli lepší než tíhle, my jsme dobří, jenom neumí dávat góly, jakoby. A pak, a nebo děláme spíš takový hloupý chyby. Jo, jako třeba já. A já taky. Tak pojď, ne? Tak pojď. Nahoru, jo? Jdu se pro mě. Kde se jde? Season na bronz, kámo, co to je? No, season na platin. Nice, pěkně. To je American. Let's go! American Green. Já znám, že zapomněl to hrát, ne? Nepotřebujeme. Yes! Pěkně! Fakt, už vydrží, pojď. Pěkně, pěkně! Oh my god! Pojď, my tady zatlačíme. Ok. Ještě bude těžký. To dáme. Teď je dobrý kiko. Dobrá, no? Pojď. A zem! Yes! Yes! Jo! Tam to bylo dobře. Ty krása. To bylo hodně dobrý. Vidíš, teďka jsme neudělali ani jednu hloupou chybu. Tak pojďme, dáme gol dvojku u mě. No, Dal bych poslední hru. Mám stejný. Ještě dvě. Musíme. Musíme gol dvojku. Nebo ty? No, mně stačí jedna, myslím už. Tak dáme ještě u mě. A to máme.
pojďme. Yes, jedem. První hoza. Další, dobrá. Co je to? Tam máš. Z té brány to už nevýjíždět. Takže to lákávím. Výborně. Dobrý, v pohodě. Jsem se prodal si časně. Sorry. No. Sorry, já jsem tak to zapravila. Já jsem musela pomáhat, kámo. Go! Yes, krásně. Vlastně neudržíme. Tam musím týpek tam vždycky, to je stejná akce vždycky. Tam, let's go! To je mono. What a kick-off. Pojď. Kámo, já Milej. jsem... Kámo, sorry! Nechtěl tím vůbec. Proč jsem tam nebyl? Pojď. Dáme. Dobrý comeback. 4 vteřiny na to rád dělá. Okay, tak já už jsou. Ještě dáme jednu. Dobře. Tak pojď. Tak poslední hra. Musíme nahrát nějaký ten win streak a posunout se dál s tím. Jako nějak to funguje a myslím, že až po 3 winech funguje win streak, že teda prostě jeden win. Netuším. Jak pojďme, ty nevíš. Yes, omlouvám se za můj střih. Prostě je tady dobrý. Jo. Když jsme čekali. Ale daleko můžeme dělat. To záleží. Střílím. Tam to nikdy nedělá. Já dělám to. Jo, já tady máme Instagram. Yes, borci se dělat. Sledová háj, jdeme. Počkám, jak přidáme odkaz na náš ten. Nevadí. Aj, to je oblíbené. Vrávně.
sake. Kurwa. Tam sobie tak dobrze kamo. Let's go! Damy. No już nie. Muszę odwrócić. Aha. Yes. Jest, A teraz... tohle je pro tohle video všechno, takže se mějte hezky a čus. Čus.